Potřebujeme různé suroviny a zboží z ciziny a potřebujeme devízy. To dostaneme jenom za své zboží. Musíme proto vyvážet. Náš zahraniční řetězárny na Moravě pracují převážně pro export. Výroba řetězů je naším starým původním průmyslem a československé řetězy mají skvělé jméno v celém světě. Bedny řetězů připravené k odeslání jsou toho nejlepším důkazem. Jiný vývozní tovar, brusky. Československé obráběcí stroje mají totiž také výbornou pověst ve světě. Strakonická zbrojovka vyrobila 40 brusek pro Sovětský svaz. Bedny se strojí opouštějí továrnu. České sklo bylo a je stále hledaným zbožím v cizině. Poděbradské sklárny Invald vyřizují velikou objednávku do Turecka. Autokolona s českým sklem se vydává na svou pouť do Orientu. Dodávky skla Turecku mají zvláštní význam pro utlačovanou kuřáckou obec. Výměnou za sklo dostaneme turecký tabák. Šťastnou cestu a brzký návrat!